Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude po dlouhé době o spotřebovaných produktech a já už jsem právě dlouho netočila tohleto video, mám pocit někdy loni, hodně dávno loni a já jsem právě nakoupila jsem toho hodně u našich a to mám pořád pod postelí hozený, takže to jsem si sebou ještě nepřinesla, ale tohle jsem nakoupila zatím teda tady od začátku roku, takže tak jdeme na to a jako první tady mám tady tohleto tužidlo od Subriny, který já jsem si kupovala opakovaně, je úplně bezvadný, krásně voní, jako kadeřnicky, dělá docela dobrý objem, ale teď jsem našla mnohem lepší, takže to vám pak možná asi ho budu mít v oblíbencích, protože je fakt jako suprový a ještě lepší než tohle a to tady to mi vyhovovalo teda moc. Jako klidně bych se ho koupila i znova, ale jak říkám, našla jsem si trošičku ještě lepší, takže pak tady mám nějaký super starý šampon od Top Hair Matuška, je to taky kadeřnický a tenhle byl úplně bezvadný, ten se mi strašně líbil. On je nějak proti padání vlasů, takže má v sobě trošičku toho mentolu, což mě právě vyhovovalo hrozně kdysi v létě, ale teď jsem se ho snažila právě dopoužívat, abych se zbavila kolik těch věcí, co zabírali místo, protože jsem se teda snažila jako spotřebovávat. Jako krásně pěnil, krásně umyl, krásně tak jako osvěžil hlavu. Nevím, jestli jako zabrání úplně tomu padání, protože jsem to nikdy nepoužívala úplně jako pravidelně, já jsem to furt střídala, ale vůbec nebyl špatný, jako nějak nevysušoval vlasy. Cabellus debilis? Nevysušoval vlasy ani pokožku hlavy, jako nějak mě po ním nesvěděla, takže jako ten mi vyhovoval, nedělal žádnou plechu. Dál tu mám můj strašně oblíbený krém na ruce od GIA, je to tady tenhle ten kakaovej a ten je úplně jako top, ten je úplně bezvadný. Nádherně voní, krásně hydratuje, není mastný, rychle se vpíjí a je prostě jako top. Ten já už jsem měla myslím třikrát a je úžasný, krémy od GIA jsou vůbec úplně bezvadný. Jak pleťový, tak na ruce, na cokoliv. Ano, mám tady další žiaja a je to stejná řada kakaové máslo a je to teda maska na vlasy, ale to byla teda jako úplně totálně božská. Ta vůně kakaová, úplně jako nejbožejší, strašně nádherná vůně. Ty vlasy to hrozně hezky vyhladilo, krásně se po ní rozčesávaly, voněly úplně nádherně, jak říkám. Ta byla jako suprová, končky se po ní méně třepily, fakt suprový produkt. Dál tu mám něco proti padání a na růst vlasu a je to můj oblíbený Biohair, teď jsem si pořídila teda další balení. Začala jsem konečně používat, teď ten jsem teďka právě dopoužívala, jsem to měla už fakt jenom na konadně, kterým já jsem to právě teďka asi rok nepoužívala a strašně mi vypadaly vlasy. Ale teď už to zase začíná trošičku narůstat tady. Takže se těším, že ty vlasy teďka jako se trošku zase znátořej a budou zase jako vypadat jako vlasy a ne jako tři chlupy, jo? Takže tenhle je úplně bezvadný, ten funguje, vyrostou vám potom nový zdravý vlásky, trošičku to popožené růst těch už narostlých, takže kdo chcete vypěstovat hezký zdravý vlasy, tohle doporučuji. Dál tu mám takovou moji stálici a ten já si teďka koupuju právě pořád. Je to můj nejoblíbenější lak na vlasy a je to teda tady tenhle ten od L'Oreal Elnette. Ten je úplně bezvadný, vyhovuje mi strašně vůní, má super rozprašovač, že to nestříká ty kusy, že to je fakt úplně takový jemňoučký ten rozprašovač. Neslepuje to vlasy, krásně po něm držej, voněj. Ten je úplně bezvadný, dá se suprově vyčesat a vlasy s ním drží, takže ten je bezvadný a mám teďka další. Pokud jsem používala hlavně věci na vlasy a mám tady teda suchý šampon od Batiste, je to tady tenhle ten na objem a vážně dělal objem krásně, vlasy tak jako umyl, vypadaly po něm právě mnohem líp, jako když už máte mastný vlasy a vážně jste se nedokopali k tomu, abyste si je umyli, tak nanesete tohle a vypadá to jako, že jste si je umyli. Krásně i voněl, voněl krásně a ten objem vážně udělal, takže ten je úplně super.
No a poslední věc na vlasy, mám tady další masku a tahle je na barvený vlasy, taky už mám jako věky, je to na barvený vlasy, to už jsem říkala. To balení se mi jakože líbí, je to takhle, že to vycvaknete, jako nejde to otevřít, takhle to nedotevřete moc, jo, musíte jako tolk. A ta maska byla jako superová, hezky voní, hezky se po ní vlasy leskly, dobře se rozčesávaly, barva po nich určitě nevydržela díl, ale jako nebyla špatná. Dál tady mám můj oblíbený make-up od Rimmel, Match Perfection, a ten je úplně superovej. Mně přijde, že je tráva úplně stejný jako... Ježišmarja, co to je? Lasting finish, mě ta konzistence a i vůně a všechno mi přijde úplně stejný, takže jedno, jestli mám tenhle nebo tenhle. Oba jsou úplně skvělý, strašně hezky sednou na pleť, tohle je make-up, který mi vyhovuje úplně ze všeho nejvíc. Nejvíc mi sedí právě tím složením, jak vypadá na pleti, jak se nanáší, voní nádherně, barva skvělá. Takže tohle je moje stálice a nedám se, buď ten, to se nevím, jak se... Lasting finish nebo tenhle, je to úplně jedno, mně přijde úplně stejný. Pak tu mám řasinku a je to tady tahleta Lash Princess od Essence, která je úplně skvělá, strašně jsem ji chtěla už tě používat, jenže ona už fakt jako už vzala za svýho a bylo mi to hrozně líto, asi si koupím další, protože je vážně skvělá, krásně rozčeše řasy, ten kartáček je naprosto božský, je to takovej zvláštní zahnutý, tady to má takhle delší dole, je fakt jako hezký, neslepuje řasy, prodlouží je, zahustí je. A navíc ten obal, nádhera. Pak tady mám nějaký troje řasy, který jsem prostě už musela vyhodit. Jsou starý, hnusný, od Vietnamců, mám teďka mnohem lepší ty od Ardell. To je úplně jako jiná liga, jo. Takže mám tady nějaký starý řasy, který už jako používat fakt nechci a jsou škaredý. No a mám tady poslední věc a to je pudr od Essence All About Matte. Je to tady tenhle ten transparentní bílej, který je naprosto úžasný, je strašně sametový, hrozně jemňoučkou pleť vám udělá, takovou dětskou prdelku, hrozně jemňoučkou. Vypadá na pleti hrozně hezky, přirozeně, nedělá fleky, krásně zafixuje, nelesknete se. Ten je bezvaný, mám ho teda v novém balení už zase. No a tohle to už bylo celý video, doufám, že pak utek. Nebo jsem ho doufám někdy zabila, protože ho nechci nikde na sobě mít, doufám. No. Každopádně já můžu konečně tohleto vyhodit. Já se s vámi těším zase teda u dalšího videa, doufám, že se vám tohleto video líbilo. Ještě vás čeká teda další, až si konečně přivezu ty spotřebované produkty od našich, co mám pod postelí furt hozený. A těším se vám teda u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště. Ahoj!